Tak čau, já vás vítám u prvního videa z naší série Happy Wheels, takže je to dobrá hra, je to taková nervová hra, takže jdeme hrát, takže dáme si Welcome to my brand new website. Počkej, jak se jezdí, já jsem to zapomněl. Já jedu. Já to zapomněl. Já jsem zapomněl, jak se to řídí. No, už jedu. Jo, mě jde pomalu. Jedu, spíš letím. Co když to dám? To asi vyhraju. Stejně to vystřelí, nevystřelí. Ani nevystřelí. Já jedu. Jestli to dvakrát vyhrál. Teda třikrát, no. Ne. Ono se to trochu rozbilo. BMX Park, tam pojedeme s tím tatínkem, ne? Oj, synečku. Oh shit. Synečku. Sedí dobře, já myslím, že ne. Já myslím, že trochu pokardilo. To je to level. Určitě sedí dobře. Ano, tati. Jdem. Ty vole, to nevím. Okay. Synečku musíme to dát. Budeme v filmu, takže bomb si koupíme. Když to dáme do cíle, tak si koupíme nový BMX a pojedeme. Potom teprve budeme jezdit rychle. Nevím, jak ti to mohlo křupnout ruku, když to musíme zvednout na zem. Jo, ne, jo. Můžeš, synečku, můžeš. Koňa fix. Museli jsme všichni. Ještě. Synečku, budeš si. Letím. Synečku, doufám, že ti to nekřupne ruka. Jako víme. Ano, tati, nekřupne. Možná jo. Hlavně, že se zabít. No, vidíš, jak mě mohla křupnout ruka. Oh, shit. Ahoj, synečku. Myslím, že jsi to nepřežil. Hele, nohy. Ještě jednou. Ještě jednou. Nebo to je takový kratší speciál. Šítec. No tak na tom kole už asi nebudeme. Tak si dáme ještě jedno. Chaos City. Koho si dáme? Jo, dědečka z Nitry. Jak se pouští Nitro, jo? Asi. Jo, už vím. Aha, tak to se ukáže. Jak se pouští Nitro? Na zemi. Prostý dětka. Oh, my leg!
Pštros snesl vajíčko. Upálíme Pštrosa. No tak dáme si to ještě jednou. Nebo víte co, já už to tady ukončím. Je to takový menší speciál. A tak ahoj.